Tak mi dovolte, další bod máme. První doplněk účasti ozbrojených sil České republiky na vojenských cvičeních mimo území České republiky a účasti ozbrojených sil jiných států na vojenských cvičeních na území České republiky v roce 2016. Sněmovní tisk číslo 802. Vítám zde pana náčelníka generálního štábu a hned ho poprosím o úvodní slovo. Vážený pane předsedající, vážená paní poslankyně, vážení páni poslanci, předkládám vám materiál první doplněk účasti ozbrojených sil České republiky na vojenských cvičeních mimo území České republiky a účasti ozbrojených sil jiných států na vojenských cvičeních na území České republiky v roce 2016, který byl schválen usnesením vlády číslo 343 ze dne 18. dubna 2016. Materiál obsahuje informace o nově plánovaných cvičeních ozbrojených sil České republiky v roce 2016 a upřesňující informace o 38 cvičeních, která již byla vládou schválena, u kterých došlo během jejich přípravy ke změnám některých atributů přesahujících schválený rámec. Uvedené změny v plánu cvičení se zahraničními partnery vychází z aktuální potřeby armády České republiky pro její efektivní přípravu do zahraničních operací a zároveň zohledňují požadavky partnerů v oblasti přípravy pro působení v pohotovostních silách nebo v rámci bilaterální a regionální spolupráce. Cvičení uvedená v prvním doplňku byla a budou financována v rámci schváleného rozpočtu kapitoly Ministerstva obrany na rok 2016. Vážený pane předsedající, vážená paní poslankyně, vážení páni poslanci, žádám vás, abyste uvedený materiál vzali na vědomí. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji panu generálovi za úvodní slovo a poprosím zpravodaje Seďu. Děkuji, pane předsedo, vážený pane generále. Já velmi stručně zpravodajskou zprávu k prvnímu doplňku účasti ozbrojených sil České republiky na vojenských cvičeních mimo území České republiky a účasti ozbrojených sil jiných států na vojenských cvičeních na území České republiky v roce 2016. Tady tento materiál se předkládá na základě článku 43 odstavec 5 písmena B Ústavy České republiky. Jedná se celkem o 7 cvičení na území České republiky a 18 cvičení v zahraničí. Materiál zároveň obsahuje upřesňující informace o 38 cvičeních, která již byla vládou schválena a u kterých došlo s ohledem na naplnění cílů cvičení či požadavky partnerů ke změnám některých atributů přesahujících schválený rámec. Mezi nejvýznamnější nově plánovanými cvičeními armády České republiky se zahraničními partnery jsou Mountain Flight, Spring Challenge a CPX FHQ V4 v rámci Evropské Battle Group, Ultimate Sword, Saber Strike. Tolik stručně k mé zpravodajské zprávě. Já děkuji za úvodní slova. Otevírám obecnou rozpravu. Tak pan kolega Gabal. Mohl bych poprosit jenom pana generála, zda by stručně charakterizoval smysl těch cvičení, jenom velmi lapidárně. Děkuji. Ano, děkuji, vážený pane předsedo, vážená paní poslankyně, vážení páni poslanci. Tak jako v minulých letech, i v letošním roce jsou cvičení organizovaná především k přípravě k nasazení v operacích, k přípravě do pohotovostních sil a v rámci bilaterální a regionální spolupráce. Pokud se týká vaší otázky, vážený pane poslanče, Mountain Flight se především jednalo o výcvik posádek vrtulníkového letectva v horských podmínkách. Tradičně využíváme výcvik vrtulníkářů, když použiju tento výraz, ve Francii, kde se jedná buď ve výcvik v Pyrenejích, anebo ve výcvik v Alpách. V tomto cvičení se tam účastnilo 61 příslušníků vzdušných sil armády z 22. základny vrtulníkového letectva a 24. základny dopravního letectva v Praze. To je Mountain Flight. Další cvičení Spring Challenge bylo především organizováno k sladění činnosti jednotek, které byly vyčleněny do bojového uskupení Evropské unie
takzvaná battlegroupa B4. Za armádu České republiky se cvičení zúčastnilo 48 osob. Při cvičení Ultimate Sword je to cvičení 4. brigády o nasazení, která v rámci na území Německa, která v rámci s velitelstvím 1. německo-holandského sboru. Je to rovněž tradiční cvičení, protože 4. brigáda rychlého nasazení je předurčená pro působení v tomto 1. německo-holandském sboru, takže zde došlo k procvičování jednotlivých operačních postupů a za naší stranu se účastnilo 50 vojáků od 4. brigády ze Žatce. Poslední cvičení bylo navázáno přesunu amerických jednotek přes území České republiky, kdy jednotky armády České republiky a vojenské policie splánovali tento přesun a následně k tomu splánovali jednotlivé cvičení, která se odehrávaly v posádkách Vyškov a Přáslavice. Děkuji za pozornost. Já děkuji. Já poprosím pana kolegu Seďu. Děkuji, pane předsedo. Vážený pane náměstku, vážený pane náčelníku generálního štábu, já nebudu mít k tomuto konkrétnímu prvnímu doplňku, nicméně chtěl jsem se zeptat, respektive požádat, protože dostávám jako poslanec a člen výboru pro obranu řadu mailů, nejenom od nějakých organizací, ale i od občanů kolem cvičení Ample Strike. Jestli byste mohli ve stručnosti tady, a veřejném zasedání, otevřeném zasedání výboru pro obranu sdělit ty hlavní cíle, protože ve své podstatě my jsme to odsouhlasili jako cvičení, je faktem, že od 30. srpna do 20. září je to docela dlouhá doba, že se účastní celkem 16 zahraničních armád, hodně vojáků, tak jestli bych mohl požádat o tady to objasnění. Děkuju. Doplním tu otázku, si dovolím pana kolegu. Já bych byl rád, kdybyste mohli i znovu uvést ty základní dokumenty, které jaksi vyvrací jakési podezření, že se tady děje něco nekalého. To znamená, čím to bylo, čím je to schváleno, prostě tyto základní parametry toho jako schválení. Děkuji za slovo, vážený pane předsedo, vážená paní poslankyně, vážení páni poslanci. Toto cvičení bylo schváleno vládou České republiky a následně bylo vzato na vědomí výborem pro obranu. Za prvé. Za druhé, cvičení probíhá na území České republiky, je to třetí ročník tohoto cvičení, které začalo v tomto týdnu a aktivity jsou soustředěny především do posádky na leteckou základnu Náměš nad Oslavou. Jinak vojska cvičí ve všech výcvikových prostorech v České republice, to znamená Jince, Boletice, Libava a Hradiště. Cvičení se zúčastní 1500 vojáků a smyslem tohoto cvičení je především sladit činnost pozemních jednotek se vzdušnými silami, to znamená sladit činnost s leteckými návodčími, kteří jsou vysazováni do prostoru působení a navádí jednotky letectva. Jinak toto cvičení se průřezem zúčastní všechny jednotky armády České republiky, dělostřelci, zdravotníci, logistika, pochopitelně, takže průřezem můžu říct, jsou tam zastoupeny všechny druhy jednotek. Při tomto cvičení je nasazeno, myslím, je to číslo 34 letounů. To je z mé strany všechno. Jestli dovolíte, je tam 300 účastníků nebo 300 aliančních vojáků. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji. Další přihlášku neeviduji. Měl jsem požadavek o přihlášení na družení, ne základná, že mají nějaké dotazy, ale tím, že jsou, samozřejmě nemají hlasovací ani jiné možnosti se prezentovat, tak pokud o to stojí, tak já bych dal hlasovat a my hlasováním rozhodneme, jestli si názor vyslechneme či ne. Tak já se nejdřív zeptám, jestli to tak ještě
platí, že máte říct, tak pokud tomu tak je, tak já dávám hlasovat o to, jestli může vstoupit k mikrofonu. Takže já se ptám, kdo je pro, kdo je proti. Takže pro 4, proti 3, 3 se zdrželi, což návrh neprošel. Takže v tuhle chvíli nemám žádných jiných přihlášek, takže já ukončuji obecnou rozpravu, otevírám rozpravu podrobnou, když se mi hlásí pan zpravodaj Seďa. Děkuji, pane předsedo. Takže návrh usnesení číslo 171 výboru pro obranu z 33. schůze ze dne 1. září 2016 prvnímu doplňku k účasti ozbrojených sil České republiky na vojenských cvičeních mimo území České republiky a účasti ozbrojených sil jiných států na vojenských cvičeních na území České republiky v roce 2016, sněmovní tisk číslo 802. Výbor pro obranu Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky po úvodním vystoupení náměstka ministra obrany pro řízení sekce vyzbrojování a akvizic Daniela Koštovala, náčelníka generálního štábu armádního generála Josefa Bečváře, dále Jiřího Juříka ze sekce obrané politiky a strategie ministerstva obrany, zpravodajské zprávě poslance Antonína Seďa po rozpravě. Výbor pro obranu za prvé doporučuje Poslanecké sněmovně parlamentu České republiky, aby první doplněk účasti ozbrojených sil České republiky na vojenských cvičeních mimo území České republiky a účasti ozbrojených sil jiných států na vojenských cvičeních na území České republiky v roce 2016, sněmovní tisk číslo 802, vzala na vědomí. Výbor pro obranu za druhé pověřuje zpravodaje výboru, aby s tímto usnesením seznámil Poslaneckou sněmovnu parlamentu České republiky. A za třetí, výbor pro obranu ukládá předsedovi výboru, aby předložil usnesení předsedovi Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. Děkuji, žádný jiný návrh neeviduji, takže ukončuji podrobnou rozpravu a dávám hlasovat o tomto návrhu. Kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování současnilo 10, pro 10. Takže jsme návrh odhlasovali a tím ukončuji tento bod a otevírám bod hnedka další. A to jsou informace o nasazení sil a prostředků rezortu Ministerstva obrany v zahraničních operacích v roce 2015, sněmovní tisk číslo 835. Prosím o přednesení úvodního slova pana náměstka, tímto ho tady oficiálně vítám. Děkuji za slovo, pane předsedající a vážená paní poslankyně, vážení páni poslanci, předkládám vám na vědomí informaci o nasazení sil a prostředků rezortu Ministerstva obrany v zahraničních operacích v roce 2015, kterou vláda schválila dne 23. května 2016 usnesením číslo 469. Materiál informuje o politických, vojenských a finančních aspektech působení českých jednotek v Afghánistánu, Kosovu, Bosně a Hercegovině, na Sinajském poloostrově, Golanských výšinách, ve Velké Británii, na Islandu, v Malijské republice, Turecku a v Itálii. Česká republika se v uplynulém roce významně angažovala především v misi Resolute Support v Afghánistánu, a to v těchto třech oblastech. Za prvé, výstavba afgánských bezpečnostních sil. Šlo o Kábul, výcvik osádek vrtulníků, včetně pozemního personálu. V roce 2015 bylo reálně nasazeno 30 až 40 osob. Za druhé, druhá oblast, ochrana spojeneckých sil. Zde jde o základnu Bagram, o strážní rotu. V roce 2015 bylo reálně nasazeno 149 až 165 osob. Třetí oblast, podpora nasazených sil. Opět šlo o Kábul, polní chirurgický tým a jednotlivci ve velitelské struktuře mise.
V roce 2015 bylo reálně nasazeno 32 až 33 osob. Vedle úkolů prováděných v rámci mise Resolute Support zajišťovali příslušníci speciálních sil armády České republiky ochranu velvyslance a zastupitelského úřadu ČR v Kábulu. V roce 2015 bylo reálně nasazeno 13 osob. Součástí předkládaného materiálu je také informace o uskutečnění projektu rychlého dopadu, které byly v roce 2015 realizovány v Afghánistánu. Nyní k dalším operacím. Na Balkáně jsme i nadále působili v rámci velitelství alianční operace Joint Enterprise v Kosovu a mise Evropské unie Altea v Bosně a Hercegovině. V roce 2015 bylo reálně nasazeno 10 až 13 osob. Do mise Multinational Force and Observers, ve zkratce MFO na Sinaji, jsme vedle tří důstojníků ve velitelské struktuře poskytovali také letoun CASA s létajícím a pozemním personálem. Zhoršená bezpečnostní situace v regionu zvyšuje význam letecké přepravy v rámci mise a velitelství MFO proto považuje náš letoun za jeden z klíčových příspěvků. V roce 2015 bylo reálně nasazeno 15 až 17 osob. Protipirátské úsilí mezinárodního společenství jsme podpořili vysláním jednotlivců do velitelství unijní operace Atalanta ve Velké Británii. V roce 2015 šlo reálně o nasazení 3 až 5 osob. V červenci a srpnu 2015 působily vzdušné síly armády České republiky při ochraně vzdušného prostoru Islandu. Jednalo se o mimořádné nasazení náhradou za vzdušné síly Kanady, které díky tomu mohly být nasazeny v boji proti Daesh. Šlo o nasazení 68 osob. V rámci výcvikové mise EU v Mali plnili naši vojáci úkoly spojené s ochranou velitelství operace a rovněž se podíleli na výcviku malijských ozbrojených sil. V roce 2015 bylo nasazeno 38 osob. Nad rámec výše uvedeného v polovině roku zahájili činnost tři vojáci na velitelství nové mise EU Sofia v Itálii. Tato mise byla zřízena v souvislosti s migrací. Další jednotlivci působili krátkodobě na velitelstvích Resolute Support v Afghánistánu, Active Fence v Turecku a Joint Enterprise v Kosovu. V misích OSN v Afghánistánu, Kosovu, Demokratické republice, Kongo a Středoafrické republice působilo celkem 10 vojenských pozorovatelů armády České republiky. Česká republika měla na svém území připraveny síly a schopnosti pro případnou aktivaci pohotovostních sil NATO a OSN. Pro nasazení v operacích sil rychlé reakce NATO bylo vyčleněno 1500 osob a části z nich jsme byli zapojeni i do vznikajících sil velmi vysoké pohotovosti ve zkratce VGTF. V rámci pohotovostního systému OSN pak bylo zapojeno 50 osob. K nasazení těchto sil nedošlo. Na zapojení do zahraničních operací jsme v roce 2015 vynaložili celkovou částku 1,12 miliardy korun a plně ji hradili z rozpočtové kapitoly Ministerstva obrany. V roce 2015 nedošlo během plnění úkolů v zahraničních operacích k žádnému zranění ani úmrtí českých vojáků. Na základě usnesení Bezpečnostní rady státu ze dne 9. června 2015 je přílohou materiálu informace o stavu zapojení České republiky do misí OSN v roce 2015 a o příležitostech a možnostech pro působení České republiky v těchto misích. Působení v zahraničních operacích má vedle naplňování zájmů České republiky a jejich spojenců významný přínos pro zajištění mezinárodní bezpečnosti. Zkušenosti z operací jsou rovněž využívány k dalšímu zvýšení kvality výcviku našich sil. Vážený pane předsedo, vážená paní poslankyně, vážení páni poslanci, žádám výbor pro obranu, aby vzal uvedený materiál na vědomí. Děkuji za pozornost. Tak a děkuji panu náměstkovi a poprosím ještě o doplnění pana generála. Děkuji za slovo, vážený pane předsedo, vážená paní poslankyně, páni poslanci. Několik slov upřesnění situace nasazení jednotek Afghánistánu. Po útoku v roce 2015, v lednu roce 2015, když došlo k útoku na americké mentory, my jsme posílali jednotku ochrany našeho leteckého poradního týmu a zároveň jsme snížili počet mentorů, kteří připravovali personál afgánského letectva v oblasti výcviku na vrtulnících Mi-24. To byla jedna změna. Druhá změna byla, že jsme v roce 2015 nasadili na ochranu letecké základny Bagram Scan Eagle, který tam působí v sestavě naší strážní roty. A zároveň byly
Zároveň tato jednotka byla posílena o schopnosti ISR, to znamená o zpravodajskou pozorovací a průzkumnou jednotku. Další změna nastala u nemocnice, která je na letecké základně nebo na letišti v Kábulu, kde z hlediska změny působnosti této nemocnice došlo z naší strany ke snížení počtu personálu z 15 na 10. Došlo rovněž k úpravě logistického zabezpečení naší jednotky, takže celkově v současné době nebo působilo na konci roku v Afghánistánu 268 našich vojáků oproti plánovaným 279. Všechny tyto úpravy, všechny tyto změny početního stavu se projevily jako účelné a opodstatněné. Děkuji za slovo. A děkuji i panu generálovi a poprosím dnes stálého zpravodaje pana kolegu Seďu. Děkuji, pane předsedo, vážený pane náměstku, vážený pane generále. Po vašich úvodních slovech i ohledně informací změn početního stavu v nasazení síla prostředků rezortu Ministerstva obrany zahraničních operací v roce 2015 se pokusím zhrnout ty jednotlivé mandáty, takže mandát pro působení síla prostředků v misi Resolute Support v Afghánistánu byl stanoven do 310 osob, mandát pro působení sil a prostředků v Kosovu v operaci Joint Enterprise byl stanoven do 15 osob, reálně tam působilo 10 osob. Dále mandát pro působení sil a prostředků v Bosně Hercegovině v operaci Evropské unie ALTEA byl stanoven do 5 osob, reálně v misi působili 2 důstojníci. Mandát pro působení sil a prostředků Ministerstva obrany pro operaci Evropské unie NAFOR Atlanta do 3 osob byl naplněn. Bylo tady hovořeno o air policingu na ochranu vzdušného prostoru Islandu. Toto úkolové uskupení tvořily 4 letouny JAS-39 Gripen, jeden v záloze a létající pozemní personál v celkovém počtu 68 osob. Mandát pro působení síla prostředků ve výcvikové misi Evropské unie EUTM Mali byl stanoven do 50 osob a do mise OSN MINUSMA na území Mali byla Česká republika zapojena od října 2015 jedním důstojníkem na velitelství mise v Bamaku. Do mise Organizace spojených národů UNDOF na Golanských výšinách byla Česká republika zapojena třemi důstojníky, kteří působili ve velitelské struktuře mise. Mandát pro působení síla prostředku na Sinajském poloostrově pro rok 2015 byl stanoven do 20 osob. Česká republika působila v operaci MFO třemi důstojníky a leteckou jednotkou v počtu 14 osob s letounem C-295 CASA. V hodnoceném období byly aktivovány dvě skupiny příslušníků nasaditelného spojovacího modulu. První v počtu 7 osob působila v rámci operace Active Fence na území Turecka v době od 28. dubna 2015 do 7. září 2015 a druhá skupina v počtu 3 osob v rámci operace Joint Enterprise v Kosovu na velitelství KFOR a to od 28. srpna do 22. prosince. Mandát pro působení síla prostředků v zahraničních operacích vysílaných z velitelských struktur Severoatlantické aliance Evropské unie byl stanoven do 15 osob. Vzhledem k absenci požadavku ze strany NATO a OSN došlo v roce 2015 zapojení síla prostředků rezortu do zahraničních operací vyčleněných pohotovostních uskupení. Vojenští pozorovatelé armády České republiky působili v roce 2015 v počtu 10 osob v mírových misích OSN. Pan náměstek tady ty mírové mise uvedl. Jak zmínil pan náměstek, v průběhu roku 2015 nedošlo během působení síla prostředků rezortu Ministerstva obrany v zahraničních operacích k žádnému úmrtí ani zranění. Celková výše financování působení síla prostředků v zahraničních operacích dosáhla 1 121 376 000 korun. V souladu s usnesením vlády ze dne 28. dubna 2014 číslo 311 materiál taktéž informuje o využití peněžního daru do zahraničí ve výši 4 milionů korun na financování projektu rychlého dopadu a na základě usnesení Bezpečnostní rady státu z 9. června 2015, to usnesení číslo 30,
je přílohou materiálu, jak bylo zmíněno, informace o stavu zapojení České republiky do misí OSN v roce 2015 a o příležitostech a možnostech pro působení České republiky v těchto misích. Tolik moje zpravodajské zprávě. Děkuji za úvodní slovo panu zpravodaji a otevírám obecnou rozpravu, do níž mám přihlášku od paní kolegyně Černochové. Děkuji. Já bych se chtěla zeptat, jestli náhodou pan zpravodaj tuhleto informace nemá, nebo nemá i pan náměstek, případně pan náčelník generálního štábu. Pokud ne, tak nevadí, já si někde dohledám. Nevíte, kolik finančních prostředků naopak přišlo do rozpočtu rezortu ministerstva obrany, protože za některé mise má Česká republika příjmy do svého rozpočtu, například z té mise MFO, kde hlídá právě ta naše kasa. Jestli to nevíte, nevadí, když tak mě to klidně pošlete mailem. Jenom když tady zazněla od Tondy Sedi ta celková částka, tak aby ty informace byly komplexní, protože samozřejmě nějaké příjmy se nám vrací. Děkuji. Jestli dovolíte, vážený pane předsedo, vážená paní poslankyně, páni poslanci, neřeknu přesnou částku, ale za misi, která je na Sinaji, přichází finanční prostředky a konkrétní částku vám zašlu. A je to velmi, řeknu, pravidelné a seriózní úhrada našich finančních prostředků. Konkrétní částku zašlu. A děkuji. Pak další přihlášku mám od pana kolegy Chalupy. Děkuji za slovo. Já vzhledem k tomu, že se to stále týká misí a cvičení, tak si dovolím se přece jenom vrátit ještě k bodu 4 a cvičení Ample Strike, protože to hlasování nějakým způsobem dopadlo a vzduchu zůstala taková zvláštní atmosféra, tak aby se věci možná lépe vyjasnily a nebyly tady další nějaké spekulace. O legálnosti toho cvičení bylo skutečně řádně schváleno vládou v prosinci 2015, bylo odesláno do parlamentu a bylo schváleno v rámci plánu vojenských cvičení se zahraničními partnery na rok 2016. To cvičení je uvedeno přímo v příloze tohoto vládního materiálu. Podobná cvičení s tematikou přípravy předsunutých leteckých nábočích probíhají v České republice pravidelně od roku 2003. Můžu k tomu mluvit, ne? Já jsem řekl, že se vracím k bodu 4. Já to dovysvětlím, protože já bych nerad, aby tento výbor skončil s tím, že zase budou v médiích nějaké informace, na které tady nebyla odpověď. Dobře. Takže navrhuji návrat do diskuze k bodu 4. Já jsem dal návrh. Ten návrh akceptuji s tím, že bych rád dojel nejdřív tento bod a pak se vrátíme k bodu číslo 4. Takže jestli nikdo proti tomuto nemá nic, tak teď poprosím pana náměstka, on už vyčetl někde tu částku. Tak ta mise, která se proplácí, tak je mise MFO a v roce 2015 se nám vrátilo 26,5 milionů korun, což je 79% vynaložených peněžních prostředků. Další přihlášku neeviduji, takže obecnou rozpravu tímto končím. Otevírám rozpravu podrobnou, když se mi hlásí pan zpravodaj. Děkuji, pane předsedo. Takže návrh usnesení číslo 172 výboru pro obranu z 33. schůze ze dne 1. září 2016. Informace o nasazení síl a prostředků ministerstva obrany v zahraniční operaci v roce 2015, volební tisk číslo 835. Výbor pro obranu Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky po úvodním vystoupení náměstka ministra obrany pro řízení sekce vyzbrojování a akvizic Daniela Koštovala, náčelníka generálního štábu armády České republiky armádního generála Josefa Bečpáře, zpravodajské zprávě poslance Jiřího Antonína Sedi a po rozpravě výbor pro obranu za prvé doporučuje Poslanecké sněmovně parlamentu České republiky, aby informaci o nasazení síl a prostředků ministerstva obrany v zahraniční operaci v roce 2015 sněmovní tisk číslo 835 vzala na vědomí. Za druhé, výbor pro obranu pověřuje zpravodaje výboru,
aby s tímto usnesením seznámil Poslaneckou sněmovnu Parlamentu České republiky. A za třetí, výbor pro obranu ukládá předsedovi výboru, aby předložil usnesení předsedovi Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky. Děkuji panu zpravodovi, můj návrh neeviduji, takže končuji podrobnou rozpravu a dávám hlasovat o tomto návrhu. Táži se, kdo je pro či proti. Hlasovalo 9, pro 9, takže můžeme ukončit i tento bod. A já se vracím k dotazu kolegy Chalupy, jestli to je jenom o otevření bodu, na čím se někdo zeptá, nebo je to i s nějakým usnesením potom na konci. Ne. Takže, jestli nikdo nemá námitky, tak bych dal teďka slovo panu kolegovi Chalupovi. Takže já už to nebudu číst od začátku, takže ta cvičení probíhají pravidelně od roku 2003. Zapojení letounu B1 a B52 amerických ozbrojených sil není v žádném rozporu se schváleným mandátem. Tyto stroje budou létat ze domovské základny v Anglii a cvičení se budou účastnit pouze v určených intervalech a jednotlivě působit ve vzdušném prostoru České republiky bez jakékoliv výzbroje. Letoun B52 se do cvičení Rammstein Rover obdobně zapojili v roce 2012. V rámci cvičení nebude řešena problematika jaderné munice. Stroje B1 a B52 se v průběhu posledních desetiletí profilují především jako konvenční bombardéry, které jsou schopny poskytovat i přímou leteckou podporu jednotkám v operacích. Z tohoto pohledu bude vedena i jejich součinnost při výcviku na očích. Příslušníci a armádních záloh budou procvičovat úkoly tzv. Obrany sil, nikoli hrát živé cíle. Na cvičení povolaní příslušníci armádních záloh nebo aktivních záloh budou cvičit především střežení určených prostorů letiště. Obdobné činnosti patří běžně procvičovaným úkolům pěších rot aktivních záloh. To je informace z mé strany. Děkuji. Tak, já děkuji. A jestli mohu, tak už otevřu bod poslední z Ministerstva obrany a generálního štábu, a to je vyhodnocení cvičení Hradba 2016. A tam se k tomu ujme asi pan generál. Pan náměstek. Jo, tak nejdřív pan náměstek. Děkuji za slovo. Vážená paní poslankyně, vážení paní poslanci, cvičení Hradba 2016 bylo provedeno z rozhodnutí náčelníka generálního štábu. Svým charakterem to bylo první společné cvičení aktivní zálohy a šlo o největší z hlediska účasti vojáků aktivních záloh, nejdelší, pokud jde o celkové trvání, a nejkomplexnější. Cíl byl jasný, rozjet zapojení aktivních záloh a integrovat je postupně do procvičování úkolů profesionálních vojáků. A nyní bych předal slovo panu náčelníkovi generálního štábu. Já, jestli vážený pane předsedo, vážená paní poslankyně, paní poslanci, je tady pan plukovník Hrabec, který vlastně cvičení řídil, organizoval, připravoval, je to tak, který má připravenou prezentaci. Já jenom úvodem, tak jak zaznělo, cvičení bylo součástí plánu činnosti, který byl schválen ministrem obrany a bylo největší, protože na tomto cvičení se zúčastnili v podstatě všichni příslušníci aktivních záloh. Nastoupilo 76% aktivních záloh. I ta doba byla nebývalá, byla nejdelší, protože cvičení probíhalo v podstatě 2 měsíce v kuse a za cíl mělo, abychom si odpověděli na to, jaké úrovni je vlastně příprava příslušníků aktivních záloh. Já mohu za sebe říct, že jsem cvičení navštívil, opakovaně jsem se setkal jak s příslušníky aktivních záloh, tak s veliteli, tak s instruktory a podle mého názoru cvičení splnilo ten úkol, který bylo před ním postaveno.
misí aktivních záloh svojí motivací skutečně skoro dosáhli úrovně profesionálních vojáků a potvrdili to v řadě činností, které se na tomto cvičení procvičovali. Děkuji vám. Teď asi bych poprosil pana plukovníka o prezentaci. Vážený pane předsedo, vážená paní poslankyně, vážení páni poslanci, dovolte, abych vás tedy informoval v přiděleném čase, seznámil vás s průběhem a výsledky cvičení Hradba 2016. Podrobně jsou tyto výsledky, včetně zjištění, včetně návrhu na opatření, rozpracovány ve zprávě. Tu zprávu jste, jak mám informaci, jste obdrželi, takže já se soustředím pouze na určité významné momenty tohoto cvičení. Současně bych úvodem chtěl říci, že aktivní záloha je dneska hlavním zdrojem tvorby zálohy ozbrojených sil České republiky. Dále v případě, že bude naplněna ambice 5000 vojáků v aktivní záloze, nebude jenom již doplňkem schopností profesionální armády, ale vzhledem k celkovému počtu armády ji budeme muset považovat asi za pilíř, za jeden z pilířů armády České republiky. A samozřejmě to nejaktuálnější je, že tak, jak vy jako poslanci víte, v účinnost došla novela branného zákona, která umožňuje operační nasazení vojáků v aktivní záloze v délce až do doby 7 měsíců, což je poprvé, co vojáci v aktivní záloze jsou schopni plnit v rámci své působnosti plnohodnotně vybrané úkoly armády České republiky. Ta zpráva, která je hlavní a která je součástí, a v tom duchu budu ji trošinku prezentovat, obsahuje specifikaci hodnocení schopností, hodnocení operační nasaditelnosti, což si myslím, že je významný faktor, který je důležitý nejenom pro nás, pro armádu, ale i pro vás, pro výbor, pro obranu. Samozřejmě pak další návrhy a závěr k provedenému cvičení. V souladu, jak už tady bylo řečeno, náčelníkem generálního štábu, hlavním cílem, který stanovil, bylo prověřit schopnost a připravenost vojáků v aktivní záloze v rámci organických jednoty jejich operačního nasazení, právě v tom duchu, jak jsem řekl, nabytí účinnosti novely branného zákona. Hlavní úkoly cvičení byly stanoveny především ty, které vychází z působnosti teritoriálních jednotek, pěších rot krajských vojenských velitelství, to znamená střežení objektů a ochrana teritoria. To jsou hlavní úkoly či působnosti, které jsou u krajských vojenských velitelství cvičeny právě v rámci těchto pěších rot a v rámci toho dalšího by měly být rozvíjeny. Bylo již řečeno, že cvičení probíhalo 2 měsíce, 7 týdnů vlastní cvičení, 9 týdnů s přípravou řídícího štábu, zabezpečovacích a podporných jednotek, výstavbou a likvidací základny. Současně celé cvičení se připravovalo půl roku předem, zhruba od říjnu roku 2015. Vojáci v aktivní záloze byli v souladu s branným zákonem povoláni k výkonu vojenského cvičení v rozsahu 9denních bloků, kdy všichni byli prověřeni a sladěni v rámci cílů, které jsem již prezentoval. Celkově bylo na cvičení povoláno 1090 vojáků v aktivní záloze, z toho nastoupilo 835, podpůrné a zabezpečovací jednotky, jak vidíte, tvořili 265 vojáků, kteří na cvičení rotovali, to znamená přímo vždycky v každém běhu se účastnilo 80 profesionálních vojáků plus vypsaná technika. Takže celkově odcvičilo na cvičení 1100 vojáků. Ta účast vojáků v aktivní záloze je v 76% ze všech povolaných, což přesahuje dlouhodobý průměr účasti na cvičení pěší rot a svědčí to o zájmu vojáků v aktivní záloze právě o tento druh cvičení. Již jsem řekl, že primárně bylo toto cvičení určeno pro pěší roty aktivní zálohy v rozsahu jejich úkolů. Výčet pěších rot máte na prezentaci. Současně se cvičení zúčastnila taky část roty aktivní zálohy vojenské policie, velitelství vojenské policie v Olomouci a družstvo roty aktivní zálohy 72. mechanizovaného praporu v Přáslavicích.
nejenom ty úkoly, které jsou stanoveny pro teritoriální jednotky pěších rot, ale taky právě to spojení s výcvikem vojenské policie se stalo velice účelným v rámci tohoto cvičení, protože vojáci, no, příslušníci vojenské policie, aktivní záložáci si nejenom byli prověřeni v těch dovednostech a v těch schopnostech pozemních jednotek, ale v té odborné části, která byla rozhodující, se právě sledovali s těmi pěšími rotami v rámci zabezpečení šetření incidentů, které vznikají potom například při zabezpečování ochrany obrany teritoria, tak jak to vychází z těch cílů pěších rot. Pro toto cvičení byla řada stanovena, řada specifik, ale ty rozhodující byly vytvoření reálných podmínek pro operační nasazení. Toho bylo dosaženo vytvořením úkolového uskupení, tak aby vojáci skutečně v aktivní záloze si vyzkoušeli, jak to vypadá při reálném operačním nasazení. Podpořeno to bylo vyčleněním nebo určením objektů důležitých pro obranu státu, které představovaly vojenské i nevojenské objekty, to znamená ty úkoly, které můžou aktivní nebo pěší roty aktivní zálohy obdržet k plnění v rámci svého operačního úkolu. Cvičení proběhlo ve vojenském výcvikovém prostoru Libavá, ale protože je tam částečně vzdálená jedna odloučená část Barnov, takže tím mohu konstatovat, že probíhalo i v civilním sektoru, to znamená vojákům byly skutečně nastaveny reálné podmínky. Těch reálných podmínek bylo dosaženo také tím, že po celou dobu taktické části cvičení byly vojákům nastavovány různé krizové situace, od těch nejjednodušších, jako je vyjednávání s osobami žádajícími nebo dožadujícími se vstupu do prostoru, až například po napadení střeženého objektu. Tak to bylo dosaženo jednoho z cílů, to znamená vytvoření reálných podmínek. Další z těchto cílů bylo přenesení zkušeností z výcviku, velmi významné, protože svým způsobem aktivní záloha se odvíjí v rámci krajských vojenských velitelství za příspěvku takzvaně partnerských útvarů, které jsou krajským vojenským velitelstvím přiděleny k zabezpečení výcviku, ale tady toto cvičení umožnilo maximální rozsah nasazení těchto útvarů a musím říct, že v rámci cvičení Hradba se zúčastnili víceméně všechny složky armády České republiky, od pozemních sil přes vzdušné síly, vojenské zdravotnictví a logistiku, čímž zase bylo dosaženo nejenom maximální podpory, ale taky přenášení těch zkušeností, to znamená vojáci mechanizovaných jednotek, kteří tvořili tu rozhodující výcvikovou část pro nás, aktivním záložákům předávali nejaktuálnější zkušenosti způsobu vedení boje. Nezávislost hodnocení byla s dalším kritérií, které bylo zabezpečeno vytvořením speciálního týmu z velitelství výcviku Vojenské akademie. Nyní již k vlastním výsledkům. Nejprve k hodnocení schopností jednotek aktivní zálohy. Vy vidíte, že většina jednotek splnila kritéria, ty byly tři, celkové splnění úkolů, dále zabezpečení střežení objektu stanoveného a další ochrana teritoria, což bylo zaměřeno zejména na úkoly zvýšení ostrahy státní hranice. A na základě toho byly jednotlivým útvarům, cvičícím jednotkám stanoveny v rámci speciálního týmu pro rozborovou analytickou činnost výsledky. Ta částečná připravenost, prosím, bych interpretoval tak, že je pozitivní, protože jednotky aktivní zálohy nemohou dosáhnout cílových operačních schopností vzhledem k tomu, jaký je rozsah jejich přípravy, to znamená podle zákona před 1.7. do 21 dnů, dnes 28 dnů podle novelizace, to znamená dosažení částečné připravenosti, znamená splnění úkolu. V tomto směru můžeme výstupy a výsledky činnosti jednotek aktivní zálohy hodnotit jako pozitivní. Rozhodně chci zdůraznit klad, kterým bylo nasazení vojáků aktivní zálohy, osobní nasazení a přístup k plnění úkolu. Ten postrádal jakoukoliv rutinu, která může někdy být při profesionálním plnění úkolů a oceňovali to všichni právě instruktoři, všichni hodnotící, jakým způsobem se ti vojáci, já jsem řekl, že jich nastoupilo 76%, což je nadstandard z hlediska průměru účasti na cvičení, takže všichni se zapojovali a v rozsahu toho, co do té doby uměli, v rozsahu toho, jak byli připraveni, maximálně plnili své úkoly. V případě,
že jsme zjistili nedostatky. Zase lze ocenit, že byla progrese ve zlepšení. V řádech dnů ti vojáci na základě rozboru se posunovali k těm cílům, k těm schopnostem, které byly stanoveny v rámci tohoto cvičení. Samozřejmě nejenom hodnocení vycvičenosti, ale taky, které nám ukázalo rozdílnou úroveň připravenosti, jak vidíte na prezentaci, jak je potom velmi podrobně rozpracováno ve zprávě, kterou tady deklaruji. Zhodnotili jsme i další úroveň, a to úroveň zabezpečení plnění toho úkolu z hlediska personálního, z hlediska logistického. A tam nám vznikla nebo nám to poukázalo na rezervy, které určitě na základě zprávy, jak je to tam rozepsáno, budou pak řešeny, protože ty jednotky, pokud bychom je chtěli nasadit současně, musí být daleko více logisticky podpořeny a samozřejmě i materiální zabezpečení musí odpovídat nejenom úkolu, ale i soudobému způsobu vedení boje, to znamená zvýšení bojové hodnoty těchto jednotek, především z hlediska materiálního doplnění. Na základě výsledků hodnocení nyní přejdu k hodnocení operační nasaditelnosti, což předpokládám, je pro výbor taky důležitý ukazatel. Předesílám, že toto hodnocení stanovil ve správě tým, ve kterém byli zástupci cvičících, to znamená pozemních sil, krajských vojenských velitelství, příslušníci velitelských sborů aktivní zálohy. A je tedy stanoviskem, který je teprve podkladem pro armádu České republiky, pro její velení k dalšímu rozboru. Naše hodnocení je takové z hlediska operační nasaditelnosti v souladu s branným zákonem, že střežení plánovaných nevojenských odosů v míru vojáci v rámci úkolových uskupení, vojáci aktivní zálohy, mohou být nasazeni úkolových uskupení, znamená za plného řízení profesionální části armády. K samostatnému plnění úkolu ještě z hlediska zejména materiálního zabezpečení rozhodně by byl takto stanovený úkol byl omezen. Z hlediska ochrany teritoria či státních hranic v míru jsou opět vojáci připraveni za podmínky vytvoření úkolového uskupení. Rozhodně ne k samostatnému plnění úkolu, ještě se zmíním k některým důvodům proč. Další oblast je střežení stanoveného objektu v míru, to znamená například situace Vrbětice, ne tedy plánovaného odosu, který byl předmětem prvního hodnocení. Vojáci v aktivní záloze mohou být nasazeni na střežení takového objektu, jako Vrbětice byly. Asistence s policií České republiky, připravenost za podmínky zejména výkonu se smíšených hlídkách, protože tam a tím mám na mysli i profesionální vojáky, protože tam musí být zabezpečena skutečná profesionalita výkonu, protože to není v nějaké třeba odloučené oblasti. Jestliže jsem hovořil o hodnocení nasaditelnosti, operační nasaditelnosti, zařadil jsem si do své prezentace i kritická místa. Úroveň vycvičenosti zde vyjadřuje stav, že před každým případným operačním nasazením, kdyby byly jednotky aktivní zálohy povolány samostatně nebo k plnění úkolu, ať už v úkolového uskupení nebo bez, ať už ve smíšených kombinovaném způsobem, bude potřeba adaptační čas na přípravu, to znamená na zdokonalení, na znovu obnovení dovedností a schopností na poučení. Není to tedy nasazení profesionálních jednotek rozkazem v řádech hodin. S tím se musí z mého pohledu počítat. Specifickým rysem a těch specifik u aktivní zálohy je hodně. Jedním z těch specifických rysů je připravenost pro zvládání dlouhodobé zátěže. Profesionální vojáci, kteří mají zkušenost ze svého výcviku, ze své přípravy, zkušenost misí, mohou být opravdu nasazováni okamžitě k plnění různých úkolů. Vojáci v aktivní záloze jsou především občané. Jsou především občané, kteří žijí svůj civilní život, kteří nějakým způsobem mají své návyky, kteří nějakým způsobem řeší krizové a kritické situace.
To znamená, toto je moment, který vždy musí být při jejich přípravě zohledňován a taky musí být stanovován z našeho pohledu úkol při jejich povolání k operačnímu nasazení. Všechny, jenom informačně, všechny zjištěné poznatky, ať v oblasti potřeby materiální doplnění, posílení logistické samostatnosti, zvýšení úrovně výcvičnosti nebo zaměření přípravy a výcviku vojáků v záloze jsou pak předmětem návrhu, které obsahuje zpráva. Tady jsou jenom ty oblasti, zahrnují všechno, co jsem řekl, včetně normativů, to znamená vnitřních předpisů rezortu ministerstva obrany k zabezpečení přípravy AZ. Závěrem svého vystoupení bych chtěl říct si, tak jak řekl již můj nadřízený náčelník generálního štábu, že cíle a úkoly cvičení byly splněny v rozsahu tak, jak byly stanoveny. Rozhodně lze ocenit, jak jsem již řekl, nasazení vojáků v aktivní záloze, přístup k plnění úkolů. Cvičení splnilo svůj úkol i v tom, že poskytlo obraz o vycvičenosti i o operační nasaditelnosti, a což já kvituji s potěšením jako řídící cvičení nesoucí odpovědnost za přípravu, plánování a provedení, je, že toto cvičení se obešlo bez mimořádných událostí, bez jakýchkoliv zásadních zranění, kromě těch, která odpovídají běžnému výcviku. Dovolte mi úplně závěrem říct si několik zobecnění, které vidíte na prezentaci, tedy vojáci jsou schopni operačního nasazení v rozsahu své působnosti, a s těmi, řekl bych, kritickými místy, na které jsem upozornil. Operační nasazení jednotek AZ má svá specifika. Příprava, výstavba určitě z hlediska jak novelizace zákona, na který se opakovaně odkazují, tak z hlediska ambice na 5000, určitě v příštích letech bude vyžadovat optimalizaci a zefektivnění, kde určitě cvičení Hradba je tím, které nemohlo, ale určitě přispěje svými poznatky k plnění toho úkolu. Jednotky mají potenciál k dalšímu rozvoji. Bez jednotek aktivní zálohy to rozhodně v budoucnu nepůjde. Věřím tomu, že tato prezentace a především zpráva bude pro výbor pro obranu přínosem z hlediska orientace právě z hlediska Institutu aktivní zálohy. Děkuji za pozornost. Děkuji za podrobnou zprávu a poprosím paní zpravodajku, Děkuji, pane předsedo, vážený pane předsedo, vážení kolegové. Jak zde již bylo řečeno, cvičení Hradba 2016 proběhlo v březnu a v dubnu tohoto roku. Jednalo se o doposud nejdelší slaďovací cvičení aktivní zálohy v historii armády České republiky. My jsme si začátkem letošního roku odsouhlasili, že nás zajímá vyhodnocení tohoto cvičení, proto je tedy ten výsledek toho cvičení zařazen na program. Já jsem za to ráda, byla jsem určena zpravodajkou. To cvičení jsem navštívila nejenom já, ale někteří kolegové. Já jsem zrovna měla štěstí na objednané vojenské počasí, kde nám 2 dny pršelo, takže jsem si to tam opravdu zažila krásně v tom bahně. A musím říct, že opravdu klobouk dolů před tou organizací i samozřejmě před těmi výkony těch jednotlivých aktivních záloh. Jsem ráda, že cvičení, jehož cílem bylo prověřit připravenost jednotlivých jednotek plnění úkolů na území České republiky, konečně probíhalo, bylo testem, aby se, tak jak jsme to viděli v té prezentaci, někde ukázaly deficity u některých jednotek. Určitě víme, že je co zlepšovat, na druhou stranu také víme, že to bylo něco, po čem aktivní záložáci dlouhé roky volali, žádné takové cvičení v minulosti neměli, takže to byl i jakýsi test. Myslím si, že vojáci aktivní zálohy obstáli, ukázali nám, že budování aktivní zálohy má smysl, že i to naše snažení se protlačit tu legislativu, tak jak jsme se to tady zažívali v předešlých 2 letech, tak bude mít efekt v tom, že se zlepší nábory, zlepší se snad i vybavenost. Já bych pak měla pár dotazů k té prezentaci, ale teď nebudu
do toho míchat svoji zpravodajskou zprávu a své konkrétní dotazy, takže se potom hlásím ještě do rozpravy s pár otázkami. Ukázalo se, že ta účast byla velice nadstandardní, nadprůměrná, samotnou mě překvapilo to číslo 76%, je opravdu skvělý výsledek. Skutečně v případě krize tedy víme, že můžeme s dobrovolníky počítat, což je dobré zjištění. Já bych chtěla poděkovat zástupcům Ministerstva obrany a armády České republiky jednak tedy za přednesené informace. Myslím si, že byly dostatečné. Možná bych pak jenom chtěla v těch závěrech vědět v nějakých konkrétních termínech, kdy dojde k tomu naplnění toho, co tady je na té stránce té prezentace pod bodem 4, abychom zase si třeba i v rámci harmonogramu našeho výboru mohli určit, kdy se tomu budeme dál věnovat. Chtěla bych v neposlední řadě, abychom v našem usnesení vyjádřili poděkování všem vojákům, kteří cvičení připravili, i dobrovolníkům, kteří se jej účastnili a brali je zcela vážně. Pár jsem jich viděla poté, když přijeli, a musím říct, že i fyzická vyčerpanost a amortizace skutečně na nich byla vidět, dostali na tom cvičení, co proto. Byla bych tedy ráda, abychom tímto vyjádření opakovaně vyjádřili jako členové výboru pro obranu svou podporu příslušníkům aktivních záloh a stimulovali je i tímto způsobem k dalšímu rozvoji jejich aktivit a možná i zapůsobili na ty další, kteří třeba přemýšlí o tom, že by do aktivních záloh vstoupili. Takže pak si v podrobné rozpravě dovolím načíst usnesení, ale předtím se ještě hlásím s dotazem. Děkuji, otevírám obecnou rozpravu. Ještě před paní zpravodajkou dám slovo panu generálovi. Tak poprosím paní zpravodajku. Já jsem chtěla poprosit, protože když jsem si tady té prezentaci prohlížela ty výsledky toho hodnocení těch schopností jednotek aktivních záloh, tak jsem tady objevila v tom třetím sloupečku úkoly ochrany hranic. Nepřipraven samostatně plnit úkol nebyl prověřován, to mi je jasný, částečná připravenost mi je taky jasná, ale pak je tam nepřipraven plnit úkol. Chtěla bych se pana plukovníka zeptat, jaký je rozdíl v tom definování mezi nepřipraven samostatně plnit úkol a nepřipraven plnit úkol, abychom jenom, že tady k tomu nejsou ty vysvětlivky, takže nevím, co se tím myslelo, jestli vůbec, anebo jestli nějak omezeně, protože jinak ty definice jsou standardní u těch ostatních, mě něco takového nezarazilo. A pak jsem se chtěla zeptat, jestli v těch návrzích právě v rámci toho bodu 4 doporučení k organizaci výcviku, tak jestli se i generální štáb zabýval právě nejenom tím výcvikem, těmi kurzy, o kterých jsme se tady i opakovaně bavili, ale zase tím vybavením, protože to si taky myslím, že asi vydá snad i pan plukovník Hrabec za pravdu, že určitě by si nejenom profesionální vojáci, já vím, že ten deficit je i u nich, ale zasloužili vybavení. Vím, že to není o generálním štábu, že nějaké akviziční procesy probíhají, bohužel neprobíhají tak rychle, jako bychom si všichni přáli, ale jestli tady máte i nějakou představu a nějaký výhled termínový, kdyby se právě ty jednotlivé body, které tady jsou, ať je to výcvika, příprava, vzdělávání, výstavba jednotek, normativy, tak aby se k tomu dali přidat nějaké odhady termínů, tak abychom my si mohli říct, že třeba zase za půl roku budeme chtít dostávat nějakou informaci o tom plnění. Děkuji. Tak, děkuji. Dám slovo panu generálovi a pak posléze panu plukovníkovi. Děkuji za slovo, vážený pane předsedo, vážená paní poslankyně, páni poslanci. Cvičením Hradba 2016 nic neskončilo. Víceméně všechno začalo, protože
Tak jak jste tady měli možnost vidět, je tady soubor zkušeností, které jsme tím nabili, nejenom velitelé, ale instruktoři, generální štáb, ale i vy. Takže hodnocení bude mít další etapu a tady odpovídám na dotaz paní poslankyně, že musíme přistoupit ke zpracování plánu odstranění těch nedostatků, ať je to v oblasti výcviku, ať je to v oblasti vystrojování a tak dále, a tak dále. Takže my pokračujeme dál. Já jsem minulý týden měl zaměstnání ze zástupci aktivní zálohy, ale i z veliteli, kteří mají aktivní zálohy ve své organizační struktuře. Seděli jsme tady v Praze a díky vám byla posouzená, následně schválena novelizace branné legislativy a my dneska musíme opravdu jít odrážku po odrážce, protože to už není záloža, to už je voják ze vším všudy. Musíme mít jasně definováno, kdy bude čerpat volno, jakým způsobem pojede na služební cestu a tak dále. Prostě my s ním musíme pracovat jako s vojákem v činné službě a nesmíme tam mít podcenit, aby nám to potom se postupně nevracelo, že jsme některé věci podcenili. Je to poměrně složité, má to, tak jak bylo uvedeno, má to určité niance, ale já myslím, že to zaměstnání zasedalo do určité míry posunulo ten problém, jakým způsobem pracovat s aktivní zálohou. Já bych tady chtěl uvést, já jsem včera byl ve Vyškově, pro vaši informaci, dneska tam přísahalo 67 nových příslušníků aktivní zálohy, dneska měli přísahu, já jsem je včera navštívil. Můžu vám říct, že jejich motivace je srovnatelná s motivací občanů České republiky, kteří vstupují do armády, ať do armády přímo nebo na unitu obrany. Je to opravdu fantastický, když použiju tento výraz, se s nimi setkat. Zanechalo to ve mně obrovský dojem. 67 příslušníků znamená, že my se budeme pohybovat v současné době zhruba na 1400 příslušnících aktivní zálohy a obdobný kurz, základní kurz pro aktivní zálohy, bude otevřen v měsíci říjnu, takže si myslím, že v letošním roce vstoupí do řad aktivní zálohy zhruba do těch 250 lidí, což si myslím, že je velmi dobrý výsledek. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji, poprosím ještě pana Kovníka. Já se omlouvám paní poslankyni, že neodpovím konkrétně. Vyhledám si příslušné hodnocení, které na každou jednotku bylo zpracováno a dodatečně odpovím písemně. Já děkuji. Další přihlášku mám od kolegy Sedi. Děkuji, pane předsedo. Já jenom pár poznámek k hradbě 2016. Jak tady bylo řečeno, je to opravdu unikát, první společné cvičení. Já si myslím, že to je jakýsi odraz, obraz, zrcadlo stavu těch aktivních záloh, nebo většiny aktivních záloh, jako 86%. Takže v tom vidím velký přínos. Taky bych měl teda dotaz k té stupnici hodnocení, protože mám také informace i z hlediska toho členění. Myslím si, že tam byl jeden velký problém, on se to ukazuje a vlastně ta hodnotící zpráva to taky popisuje. Je to stav vycvičenosti, protože se ukazuje, že ti, kteří v aktivních zálohách působí už delší dobu a absolvovali několik výcviků, tak jsou daleko více připraveni než ti nováčci. A možná, že tam u těch pěších hrot, kde bylo víc těch nováčků, tak měli možná horší výsledek, protože hold to vycvičení nebylo. Ale to, co je důležité pro mě, a pan generál to tady řekl, to ten plán odstranění nedostatku. Protože mně jde o to, jestli to hodnocení, to znamená to komplexní hodnocení, šlo na ty pěší roty, jestli tam půjde u těch jednotlivých pěších rot do, řekněme, ty nedostatky a tyhle věci do konkrétna, aby se zamysleli, aby byla jakási sebereflexe. Určitě souhlasím s kolegyní Černochovou, je to i o vybavení a nebudeme se teď bavit o profesionálních vojácích, teď se bavím o aktivních zálohách. A také to ukázalo to, že zřejmě takové ty naše plány, které když jsme projednávali tu branou legislativu a když jsme vlastně počítali s tím, že to zapojení aktivních záloh bude vlastně na úrovni té profesionální vojáků, že to úplně optimálně není.
To si musíme taky jaksi přiznat. A teď je otázka toho, co jste říkal, pane generále, ten plán odstranění nedostatku, v jakém horizontu, to, co říkala kolegyně Černochová, aby se potom hodnotilo například nějaká hradba 2017 a tak dále, aby se vyhodnotil ten kvalitativní posun, zda je, či není, ale hlavně, aby se pracovalo s těma jednotlivými vyššíma rotama, s těma velitelama a tak dále. To je podle mě velmi důležité a ta pomoc armády České republiky a Genštábu si myslím, že je důležitá. Vážený pane předsedo, vážená paní poslankyně, páni poslanci, k otázce nebo k poznámce pana poslance Sedi, jak si vůbec z toho, že my skutečně v některých věcech začínáme ten proces nastavovat, to znamená v současné době já mohu vytvořit na generálním štábu odborně metodický prvek, který nám kdysi chyběl, nebo v předešlé době nám chyběl, zrovna tak posilujeme krajská vojenská velitelství, to znamená, že my už přesně budeme vidět, jakým způsobem tyto zálohy cvičit, jakým způsobem je hodnotit. Musíme říct, že ne do současné doby, ale do těch let předešlých, přece jenom ten výcvik byl, řeknu, jednotka od jednotky, což se možná i projevilo tady v tomto hodnocení, ale dojde k ujednocení výcviku jednotek aktivní zálohy. A to je pro mě důležité, možná, že tam je, nebo je tam hodnocení někde, že bychom si představili možná jiné, ale v současné době to pro mě není až tak rozhodující. Pro mě je rozhodující, že se nastavuje systém výcviku a hodnocení těchto jednotek. A podmínky jsou proto připravené. A děkuji. Další přihlášku tady mám pana kolegy Chalupy. Já se asi nebudu reagovat na to, co tady bylo řečeno, s tím souhlasím a vítám to, co se týká aktivních záloh. Rozhodně asi nemám úplně problém s tím zvednout ruku pro nějaké usnesení, kterým budeme děkovat, nicméně v rámci té naší diskuze se obávám jedné věci, aby jsme nepropadli takový inflaci, že budeme děkovat takový za úplně všechno. Takže rozhodně já i ostatní kolegové si myslím, jako tu podporu těm aktivním zálohám vyjadřují i tím, co v podstatě se tady odehrálo za tu dobu našeho působení. Občas se vyjadřujeme i v tisku a nevím, jestli tedy opravdu to děkování. Já s tím mám problém, protože jednak jsou to vojáci. Nevím, no. Děkuju. Já jsem chtěl říct názor. Tak, paní kolegyně. Ano, když byli na hradbě, byli to vojáci, ale jinak to jsou dobrovolníci, to jsou aktivní zálohy, to jsou lidi, kteří žijou svým civilním životem a kteří se ve svém volném čase, někdy i na úkor své vlastní rodiny a dovolený, tak rozhodli prostě, že budou vojáky v záloze. A myslím si, že tady a jako opravdu poděkování, alespoň já jsem byla vychovávaná tak, že poděkování není nikdy dost a myslím si, že si to opravdu zaslouží jak pan plukovník, ostatní jeho kolegové, kteří se na tom podíleli, tak i ty dobrovolníci, takže já to usnesení načtu. Ještě když teda jsem si vzala slovo v obecné rozpravě, tak jsem jenom chtěla poprosit, jestli bychom mohli dostat, a nemusíme se tím zabývat na výboru, ale třeba jenom potom zase nějaké vyhodnocení toho empostrajku. Velmi krátce, určitě ano. Další přihlášku neeviduji, tak si dovolím obecnou rozpravu ukončit. Otevírám rozpravu podrobnou, do níž se hlásí paní zpravodajka. Děkuji, pane předsedo. Dovolím si kolegům navrhnout usnesení v tomto znění. Výbor pro obranu Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky po úvodním vystoupení náměstka ministra obrany pro řízení sekce vyzbrojování a akvizic MO magistra Daniela Koštovala, náčelníka generálního štábu armády České republiky armádního generála inženýra Josefa Pečváře, ředitele krajského vojenského velitelství Ostrava, plukovníka inženýra Jaroslava Hrabce, čárka zpravodajské zprávy poslankyně magistry Jany Černochové a po rozpravě bere na vědomí poskytnuté informace k vyhodnocení cvičení Hradba 2016,
vyjadřuje poděkování všem, kteří se podíleli na přípravě tohoto cvičení a kteří se jej aktivně zúčastnili. Další návrh neeviduji, tak podrobnou rozpravu končím a dávám hlasovat, kdo je pro tento návrh, kdo je pro či proti. Hlasovalo 10, pro 10. Takže usnesení jsme přijali. Já děkuji zástupcům Ministerstva obrany a generálního štábu a tímto uzavírám dnešní další bod. Ano. Já bych chtěla moc poprosit, já vím, že my ty body máme prohozený, že různé je až za záměry zahraničních cest, ale nevím, jestli tady pan náčelník generálního štábu ještě s námi chvilku vydrží, případně pan náměstek. My jsme se s kolegou Gabálem bavili o jedné záležitosti, kde bychom chtěli vás požádat jednak o informace a jednak možná o zajištění návštěvy. Ale teďka to nechci míchat do toho bodu, tak já myslím, že ten bod 8 nebude dlouhý. A nebo to můžeme prohodit. Můžeme prohodit osmičku za devítku. Tak jestli můžeme prohodit osmičku za devítku. A pak bude kolega Gabal navrhovat uzavření jednání. Takže teď se prohodí osmička za devítka. Za devítku. Jo, ona vlastně vypadla ta sedmička, já mám ještě starý program. Tak. Prostě zahraniční cesty pro mě. Dobře, námitka. Tak. Takže já se hlásím do různého. Chtěla jsem poprosit, protože vím od Ivana Gabala, s kterým jsme se o tom bavili, že byly nějaké informace, nebo jestli můžeme dostat nějaké informace o situaci v řízení letového provozu. Mám na mysli GCI, stanoviště na vedení a případně, jestli bychom se tam mohli jet s výborem pro obranu podívat. Nechci ty informace podrobné teďka, chápu, že jsou určitě i režimové, ale pokud bychom to mohli spojit s tou cestou, tak tam jistě v díře bude dostatek tun betonu nad naší hlavou, abychom to měli režimové. Děkuju. Vážený pane předsedo, vážená paní poslankyně, paní poslanci, určitě ano, já připravím podklady, o té záležitosti vím, hovořil jsem o tom s panem poslancem Gabalem, tu informaci rozšířím a bude záležet asi na nějaké synergii, pokud se týká termínu a jsme připraveni, abyste odjeli na to pracoviště. Jenom na doplnění, protože jsem o tom s panem generálem a odpovědnými veliteli už mluvili jednou, takže bychom se podívali na progress report a navštívili to, protože se na mě kolegyně Černochová v té věci taky obrátila. Já jsem jí informoval o tom, o čem jsme jednali, a takže bychom postoupili a tím pádem nemusíme to jednání tady uzavírat k diskuzi těch věcí. Děkuji. Já se ještě zeptám, jestli má někdo na naše hosty v různém ještě nějaké dotazy? Pokud ne, tak my je můžeme propustit. Děkujeme.